zile de vleske pretute. De mața e vorbielea o dromodiade. Jolile de vleske pretute, de manza e vorghela o dromodiade. And I
malvado, su cacha boromano, de vaya del man que pira. Esa cocurco a brillar, y a mangue mua ti.
Žena bude ten kvitnovat Boha a Božího, jak nám to Pán Ježíš přikázal. Jste si této povinnosti vědomi? Ano. Vy rodiče jste připraveni pomáhat, teda pardon, vy vnitři jste připraveni pomáhat rodičům. Ano. Výborně. Diana, radost, církev tě s radostí přijímá do svého společenství. Ve jménu tě označují křížem, znamením našeho spasitele Ježíše Krista. Křížek na čele. Taky prosím, vy rodiče, jak potřebuji, udělejte křížek. Modlíme se k našemu Pánu Ježíši Kristu za toto dítě, za sebe navzájem a za všechny lidi. Prosíme tě za dítě Dianu, Bože, dej jí účast na té zvízné smrti a své vzkříšení. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi jedno společenství církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevní ve víře, která vás vědectví tvému evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Dovedí do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, pane, darujte. Prosíme tě, Pane, za sebe, za všechny křesťany, obnov nás, ať si plně uvědomujeme svůj křest. Prosíme tě, vyslyš. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi, ať mají účast na spáse, kterou si přinesl celému světu. Prosíme tě, vyslyš. Poprosíme o přijmutí některé svaté, zvláště svatá Maria, Matko Boží, oroduj za nás, svatý Josefe, oroduj za nás, svatý Jana Křtitele, oroduj za nás, svatý Petře a Pavle, orodujte za nás, všichni svatí a světice Boží, orodujte za nás. Všemohoucí věčný Bože, poslal jsi na svět vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás temnot do tvého podvodného světla. Skrze něho tě prosíme, myslím, také toto dítě z viny, která od počátku tíží lidské pokolení, ať je Diana chráněn tvé slávy a Duch Svatý, ať v ní bydlí na věky věků. Amen. Náš Pán a Spasitel, neboť On žije a kraje na věky věků. Amen. Rozhalenku malinkou stačí prstem, tak výborně, abych tak. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Mezi farizeji byl člověk, jmenoval se Nikodem, člen židovské rady. Ten přišel k Ježíšovi v noci a řekl: Mistře, my víme, že jsi učitel, který přišel od Boha, protože nikdo nemůže konat ta znamení, která konáš ty, pokud by s ním nebyl Bůh. Ježíš mu odpověděl: Amen, amen, pravím ti, jestliže se nenarodil někdo znova, nemůže spatřit Boží království. Nikodem mu namítl, jak se může člověk narodit, když je starý. Přece nemůže po druhé vejít do mateřského lůna a narodit se. Ježíš odpověděl: Amen, amen, pravím ti. Jestliže se nenarodí někdo z vody a z ducha, nemůže vejít do Božího království. Co se narodilo z těla, je tělo. Co se narodilo z ducha, je duch. Slyšeli jsme slovo Boží. Kdy vám řekl pár slov? Ježíš řekl, kdo se nenarodí z vody a z ducha svatého, nemůže vidět ani vejít do Božího království. Co to znamená? Ten, kdo uvěřil v Ježíše Krista, tak vlastně už pro něho tento svět nic neznamená.
protože ví, že tady na zemi žijem jenom pár let, ale čeká nás miliardy, miliony let na věčnosti s Bohem. A protože se narodil z ducha, tak vnímá boží existenci, také boží přítomnost a jeho jednání tady na zemi se podřizuje tomu nebeskému království. Například, přijeli jste jako na svatbu. To je opravdu svatební příjezd. Pokud by člověk takto přijel na křest jenom proto, aby byl slavný, tak to nemá s duchem nic společného, že to bylo jenom tělo, to bylo vlastně jenom to pozemské. Ale pokud jste přijeli, protože milujete Boha a vlastně svoji dceru mu nabízíte jako jeho dítě, jako jeho přítele, jako jeho budoucí služebníci, tak to je plné Ducha Svatého. To je ten rozdíl, že všechno je v myšlení lidí, čemu dáváme, co je pro nás větší hodnota. Jestli je pro nás hodnota největší v životě tento svět, aby jsme se tady měli dobře, a nebo je nám ukradený, tak žijeme vlastně, tak jsme se nenarodili z Ducha Božího. Ale pokud žijeme tady na zemi proto, abychom mohli přijít do nebe a těšíme se na Pána Boha, na anděly a na všechny ty, kteří už tam v nebi na nás čekají, tak to už jsme se narodili z Ducha Svatého. To je ten rozdíl. Takhle to uděláš pramen nového života a přijímáš nás za své syny. Bože, mluvící Bože, na věky. Ty ve svém synu Ježíši Kristu se prosil všichni, kde jsou pokřtěni vodou Duchem Svatým, aby byli tvým lidem. Bože, mluvící Bože, na věky. Ty vléváš na našeho srdce svou lásku, Ducha Svatého, a dáváš nám svou svobodu a svůj mír. Bože, mluvící si Bože, na věky. Ty posíláš křesťany, aby všem lidem radostně hlásali evangelium tvého Krista. Bože, mluvící Bože, na věky. Tvá služebnice vyhrává se Bože narodí z ducha a svého požehnané vody, vždy církev za něho čínskou vírou a tím křtem nevážení životu věčnému. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Milí rodiče, otci, přivedli jste Janku sem ke křtu, aby se stala Božím dítětem, aby hřích neohrozil Boží život, který bude vašemu dítěti dát. A který v něm roste, měli byste před ním vydávat svědectví Bohu slovem i životem. Když tady podle své víry přijímáte tento úkol, rozpomeňte se na svůj křest, zřekněte se hříchu a vyznejte víru v Krista Ježíše, neboť to je víra církve a malé děti je možné křtíkem tehdy, když se církev v země zaručí svou víru. Nyní se tady postavíme a mluvíme spolu, že všichni křesní sliby. Ze říká se ukazá, i všeho, co působí, i všeho, čím se píší, věříte v Boha, co všeho, co říká daleko země, věříte v Ježíše Krista, syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se narodil z Marie, byl ukřižován, pokřtěn, svatý, věří, že Ducha Svatého svatou církev je ten svým společenstvím svatým odpuštěním, věří Bůh zkříšení a život věří, tak věříme, tak věří církev a tuto chvíli vyznáváme a ona je naši slávu v Kristu Ježíši našich Pánu. Amen. My všichni jsme nyní s vámi vyznali víru za církve. Chcete, aby také Diana byla v této věci. Trošku nakloch hlavičkou, aby to neteklo za krk. Vy utřete hlavičku, jo? Vynali vodu na hlavičku, podívej se na mě, jo? Na podívej se tam. Tak, abych ti mohl na toto, víš? Trošku jenom, jo? Neboj, Janko, já tě křtím. Neboj, ve jménu Otce, i Syna, i Ducha Svatého. Teď utřete, prosím. Dětka, že to nic nebylo.
na lidi zvíjání pro z vody a z Ducha Svatého, přijal tě do společenství svého lidu a jako pomazal svého syna, našeho Pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Amen. Ještě jeden olej. Dokonce tam už letí jak raketa do nebe. Už jim ty disky začaly svítit. Tak. Světlo Kristovo, můžete zapálit svíčku. Tady to na levý ramínku, kde si to může přidržovat. Na levý. Tak, pane. Dianko, Bůh tě oblékl v Krista a učinil se nemožného člověka. Bílé rucho a tě znamenuje v obstojnosti a rodiče a přátelé tě rozbuzují svědectvím sila i života, aby jsi tuto důstojnost uchovala neporušenou na věky věku. Amen. Rodiče a kmotři, církev od vás očekává, že budete světlo Kristovo v tomto dítěti upatrovat, kéž Diana vždycky chodí ve světle Kristově, kéž žije z víry až do konce. A až Kristus přijde, kéž mu Diana vyjde vstříc a se všemi svatými vejde do jeho věčného království skrze Krista našeho Pána. Amen. Tato malá křesťanka bude věřmována, aby v plnosti Ducha Svatého svědčila o Kristu. Bude ve zhromáždění věřících přijímat tělo a krev Pána Ježíše Krista a celou církví bude volat k Otci. Zatím je odkázána na nás, proto se za ní pomodlíme místo ní modlitbu, kterou nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jenž jsi na nebesí, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš rozdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naše viníku. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Požehnání Pána má všemohoucího, ať se stoupí na matku tohoto dítěte, vždyť Bůh skrze Ježíše Krista, syna Panny Marie, naplňuje křesťanské matky radostnou nadějí, že jejich děti budou mít život věčný. Ať tato matka nikdy nezapomíná na radost dnešního dne, kdy děkuje Bohu za své dítě, ať spolu s ním dává díky celým svým životem v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Bože nám ta matka všemohoucího, ať se stoupí na Otce toto dítě, které vždyť uchyl bez všech generace života na zemi i na nebi. Ať jsou oba rodiče svému dítěti prvními světy víry, slovem i životem v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Požehnání Pána Boha všemohoucího, ať se stoupí na všechny přítomné věřící, vždyť Bůh nám všem dal z vody a z Ducha Svatého život věčný. Ať je toto zhromáždění vždycky a všude živým lidem Božím, ať je naplněno Božím pokojem v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Požehnej vám všem hodným Otec, amen. Jděte ve jménu Páně Bohu, díky. A teď prosím kvotry, kde by přišli modlitbu matriku.
Thank you.
věc, by tam vám chtělo připít kost, hlače vraky, vás buňa, je narozeniný štár Bělc. Tak, bude na druhá. Takže pripíjá z principu, prekala buňa, je narozeniný. Je zaštý bavte veritel, už zaštý na vžibinel. Vybržte živomek. Ani dá problém medze, teda na tudí na vás. Na zdraví. Come on.
zdravičku na tu malou, ať je šťastná, veselá, ať má do života radosti, ať ju Pán Bůh požehná, ať ju prevádza tady vnútr, až do života, jej života. Čau, na zdraví.
východní ok, ok, ok. Doprava, doprava. 2000, 4000, 6000, 8000, 10000, 10000, pani Krasnodębska Szukarek. Thank you.
Achavala Kala. Opost. Acharem no esquiet, mas é um piquirat no esquiet. Alt. Mas existe alt. Штири. Шест. Седу. Шест тиси. Шест. Кабезо живнос. Чим, бе, жупадо, чим, алт. Ме радо по-дуновски, а чим, алт. Já o seu tio foi dar uma ajuda. Vai me dar uma Batizou o tátar ao Roma. Sim. Sabe? Sim. É bem. Toda a minha... A mulher está... Petizir. Petizir o Roma. O Ivanis Amaro. Sabe? Da sua mão, é bem do mal. Sou. Sou. Mas não. Hasta para os povos, corcori que foi na linha, lá já. Estou nesta euro, a plus d'argut, para que haja que se garante. Máximo! Thank you.
Ona? Opral. Ale opral. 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 Planete podarenou. Opral. Internet podarenou. Natiši, parikrát zbyskáre. A skupina A. Co by kama hát, kdo skupina A? Darren, Kajine, Nefiri, Amanda. Děža Krotok. Děža Krotok. Či, Roža, čau. Nebruchy kdo čau. Hoďa Motro, nebruchy kdo čau. Hoďa Motro, nebruchy kdo čau. Duša, děža Krotok. Toto. Podarina. Ferry. Co? Kuchnica. Kuchňa, dětská kuchnica. Kuchňa, co na těmhle ten tavel? Vláček. Jo, je tam má. No, co? Amek. Amek? Tři jezera. Amek hudba, ano, kaja, kaja, a teda dětská kuchnica. Pojďte na zbyšku tady. Yeah.
Gino, môžem vám to. Opral, stále skupinosť na ďalách. O Markus začínal podnikateľi. No, či, dva, tri, podľa jeho trajke, čo? Nič. Ore, poklamal. Thank you.
Takže jak je náhle rodný, do kulačistí. A po něj někde, tu je žena. Pani Hrana Kršukarne. A plus, já napomínu, SDK podalo 1, 2, 3 Tri nedera, pani Hrana Kršukarne. Plus to robatí, pani Hrana. Pokračujeme.
Obetované na Sukarno. Váčajú! Bratí, žiťme to, páčka, vyskáme.
Matkou Mariou Hamarovanou už udělalo ten verčo. Tisíc, dva tisíc, půjdeme ten linky, 100 korun, pane Gerzinky, říká nejlepší. Čau! Opaťo, podarím hľača, tisíc, tisíc deto, dva tisíc, majkrát, musí kareš.
Ali, get out here.